Tina! Tina, ale vy to máte jako umělecký jméno, musím říct, my jsme se s Tinou viděli asi před 5-6 lety. Dobrý večer. Vy jste tedy začínala, já už začínal končit a vy říkáte nebo sdělujete i to svoje občanské jméno, nebo to je tabu? No oni sa ho všetci nejako snažia napísať, ale ešte ho nikto nenapísal správne. A je to? Martina CSILL-A-G-H-O-V-A. Vy to rovnou spelujete takhle? Pre istotu. Čili já jsem KR a UC? No ale proč to neřeknete, jak se to říká? Čilagová. No Čilagová. No to je daleko jednodušší, než to, co jste dělala předtím. Ale no, to zase nikto nevie napísať správne. Ale mi to nevadí. No tak řekněte Čilagová, radši to píšou foneticky. Ja rovnám občiansky. Občanku. Ano. No ale tak u vás je zajímavý, vy jste zpěvačka, taky hrajete, že jo? A není to tak dlouho, co jste moderovala dokonce Superstar, že jo? Oni vás na to vybrali, nebo jste se nějak přihlásila? Neviem, či sa dá na niečo také prihlásiť. Dá sa? No ja neviem, ja sa ptám. No oni mi jedného dňa zavolali a viem, že možno aj pre vás je to zvláštne, aj pre mňa to bolo veľmi zvláštne. No pro mňa je to zvláštní. Ja som práve rozmýšľala, že prečo ste si ma asi zavolali opäť. Já? Aha, do tejto show, čo ma hrozne teší. No mě je výhoda, že já zapomenu, koho jsem tu měl, čili pro mě je každý nový. Tak potom to môžeme preskočiť a teda mi zavolali jedného dňa a pozvali si ma na kamerové skúšky a potom to nejako prešlo až do toho moderovania. No a jaký to bylo? To bylo první vaše velké moderování takový, jo? A jedno z posledných asi, no. No a jaký to bylo, jaký to je takhle tam, že do toho vlíz najednou, to ono to pak už jako se dostane do toho fofru, že jo, a světla, kamery, televize soutěžící a jedeme. Do toho je plno lidí, kteří do toho mluví pořád, že jo? No na konci dňa to bolo veľmi pozitívne, podľa mňa. Na konci dne? No, na konci toho celého. Jo, celého toho projektu, jo, jako bylo pozitivní, že už to skončilo, jo? Nie, tak dalo mi to niečo určite. Jo. Aj vzalo. Ale to jsem si všiml, to je takový trend mladých lidí, že vždycky někdo z těch mladých mě pak řekne cenná zkušenost. Bola. A dobře, a do kolika let se sbírají zkušenosti? Jako ono pak, když je někomu 60, říká cenná zkušenost, už to nemá. Takže mě by zajímalo, má to nějakou hranici, nebo je to v podstatě, já nevím, do 30, tak myslíte sbírat zkušenosti a pak už člověk by měl z nich vycházet? Nebo celý Ja si život? myslím, že v môjom veku ešte skoro o tom hovoriť dokedy, lebo mám pocit, že ešte... Jste mladoučka. No. Mladoučka. No ne, tak ale já se ptám, jestli vy to máte v hlavě nějak tak koncipovaný, nemáte. Ja určite nie, no. Ne. A na druhou stranu je obdivuhodný, že jo, vy pocházíte z Prešova. Narodila som sa v Prešove, inak som z Košíc. Jinak jste z Košic. No a vystudovala jste až gymnázium, nebo co? Gymnázium, potom som skúsila herectvo, kde som vydržala 1,5 semestra. Jako oni vás vzali na konzervatoř, nebo kam? Vysoká škola, akadémia. Na vysokou školu? Áno, Jo, vysoká oni vás škola. vzali na vysokou školu a vy jste po roce a půl pohrdla, jo? Vybrala som si hudbu. No ne, ale jako vy jste teda nebyla ta toužící herečka srdcem i duší, co chce hrát. Práve ja som od malička chcela hrať, ale ja som mala takú túžbu, keď som mala nejaké 3-4 roky, že ja som chcela hrať v reklamách. No. Vy jste chtěla, a to je nejlepší hraní. Práve. Ale Ja som to mala od malička dobre nastavené. tam je dobrý hrát, ale usporiadané. když jste známa. Jinak je to taky k ničemu. Ale vy jste chtěla hrát v reklamách, takový kratší celky by vám vyhovovaly, jo? Asi áno. Ja som milovala reklamy a rodičov som nutila do 5. rána sedieť so mnou pri telke v 4 rokoch a museli sme pozerať reklamy a čakať na reklamy, kedy budú v telke, takže to bol môj tak sen. to se člověk dočká celkem dobře, ne? Dnes už áno, áno. Dneska už tam Dnes skoro už nic áno. jiného není přece. Práve. No, ale chudáci rodiče, jak oni to snášeli? Asi dobre. Nedostali výpoveď v tom čase, chodili normálne do roboty na čas. Jo, čili na nich se to neprojevovalo, nebo možná se vyspali v práci a večer pak už to šlo. Na konci dňa opäť poviem a sú radi, že som po 18 a som asi preč z domu. Jo, No už zase pozerať reklamy, to už. to už by nebavilo. Ale vy jste teda pak dala přednost hudbě, říkáte, čili vy jste začala zpívat, ale to přece jako nešlo začít zpívat a zároveň se tím uživit. No ja som bola v správnom čase na správnom mieste, ale bola som v nesprávnom čase na správnej škole. No počkejte ještě jednou. Ešte raz, hej. Tak v roku 2004 som bola tak náhodne objavená.
Ano, to je. To sme sa už o tom bavili asi pred 5 rokmi, ale ja vám to poviem to bylo ešte jenom raz. na slovenských Áno. televizních okruzích. Ale vy si nepamätáte, takže vám to poviem. Ne, já si nepamatuju. Zhruba v roku 2004 som bola... Si myslíte, že bych si měl pamatovat, že jste v roce 2004 někde vystupovali? Nie, tam je iná pointa, tam je úplne iná pointa. Ja som bola tak nejako spoločensky unavená na ulici okolo 4 ráno. Jo, tohle, tak to mě mrzí, že jsem to zapomněl. Ježišma, to bývá jediný, co si pamatuju. No, Čili vy jste byla opilá ve 4 ráno někde? Áno, áno. Někde na ulici? A byla z toho aféra? A nebola z toho aféra, bola z toho taká vec, že išiel okolo správny človek, ktorý povedal, že to nie je úplne na zahodenie a či nechcem skúsiť spievať. No. Jako protože jste byla opilá na ulici, tak říkal, A pekne som spievala. to není na zahodenie. A ja som asi nepovedala, že som spievala. No to jste neřekla. Lebo to väčšinou človek robí, keď je opitý. Já jenom, když jsem opitý. No, tak. Ale Tak. to jste neřekla. Mně přišlo divný, že Ano, když ano, vidí tak opilu, to že se si řekne, to by ospravedlňujem. mohla být zpěvačka. To tady je zpěváků v zemi v Turá. Sa ospravedlňujem. No, tak som si spievala A on řekl, to není tak špatný. a poďme do štúdia. A pojďme do studia. No nie hneď v tom čase. Ne, to je jasné. To by bolo blbé. Až ráno. Až o týždeň zhruba, no. Týden, tam jste to zkusili Tam som a to skúsila ukázalo se. a potom to nejako No a pak jste se vypracovala na Slovensku ohromně, že jo? Vy jste vyhrála. Aj som vyhrala strieborného Slávika minulý rok, ale bola to veľmi dlhá cesta. To bolo pred teda No, mnohými dlouhá rokmi. cesta, tak já Slavíka mít nebudu nikdy, že? Nikdy neviete. Ale spousta zpěváků nebude mít nikdy Slavíka, dlouhá cesta. Dobrá cesta, když máte Slavíka, ne? Aha, to je niečo, čo sa deje tu teraz, nie? Či nie? No dobre. No Slavík se tu děje. Ano. A tady to vyhrává God od 35. To som sa tešila. Ja som chcela niečo úplne iné povedať, ale teraz už neviem, čo to bolo. To je jedno, ak to řekněte. No, že bola to hrozne dlhá cesta, prešla som si situáciami, kedy nebolo čo jesť, kedy nebolo kde spať poriadne a potom prišiel aj ten No ale Slávik. tak to víte, to je vždycky ta lepší fáze, když můžete říct, že jste si to přešla, tohle. Protože ono někdo to má jako nekonečnou cestu. Ale, takže vy jste začala zpívat, pak teda vás vlastně objevili na Slovensku a tak dále. Tady v Česku si myslím, že vám pomohlo to, že jste pak byla v té televizi, že vás Češi objevili víc, že do té doby vás znali ty, co se zajímali o hudbu, ale takový ten běžný divák vás asi tolik neznal. Váš největší hit byl ten Príbeh? Nebo co? Asi áno. Jo. Som ráda, že to poznáte. No tak já jsem naučený, že jo. A jak vy jste ale, jako, kdybyste se měla charakterizovat jako zpěvačka, tak jste, jaký žánr? Strednoprúdová. Středně proudová, jo. To je ideální. Ja mám rada čiernu hudbu, teda čo znie. To já taky, no. No ale čili jste jako středně proudová, soulová? Jako... Mám rada soul, mám rada R&B, mám rada reggae, mám rada hip-hop. Jste řekla všechny směry, které existují, ale já myslel, kam... Heavy metal som nie. Heavy metal Nie. nejste, no to já taky. Ale mi sa to páči, len to neviem spievať. No to ne, já to nemám zase tak heavy metal, ne. Ale jako, že byste měla nějaký svůj vzor nebo něco, podle čeho byste se jaksi řídila, že trváte nebo lpíte na tom, nebo tenhle hudební žánr, jo, a tenhle nesnáším. Nemám to takto nastavené. Mala som speváčku, ktorú som mimoriadne obdivovala a pre jej hudbu samozrejme, bola to Amy Winehouse. Aha, Pre hudbu. já taky, já vůbec. A tak, Jako i člověka. Áno, bola to veľmi zaujímavá osoba a v súčasnosti je môj interpret číslo 1 Justin Timberlake a pre všetko. Pre všetko, aký je, čo robí, ako to robí. Justin Timberlake? Ďakujem. To je asi Justin. Ale... on tady je každý čtvrtek. Ale... Sem leze, my se ho nemůžeme zbavit nikdy. Ale... A takovej ten váš soukromý život je nějak narušený tím, tou uměleckou prací, nebo si ho taky držíte tak jako v těle těch porivech, že je neuspořádaný občas a pak zase naopak je třeba jako uspořádaný? Ja sa napijem. Dobré. Na vaše. Môj súkromný život je čiastočne usporiadaný, čiastočne nie. V zmysle, že môj priateľ žije v zahraničí, nie v No tak Čechách. to bývá ideální, ne? No teraz asi áno, keď pripravím ten album, inak je to trošku komplikovanejšie. Žije v Taliansku, čo je pomerne... On je Itál. On je Slovák. On je Slovák v Itálii. Áno. Aha. On je športovec, hrá futbal v Taliansku. On je fotbalista. No, to je zlé. Napíte sa. On je fotbalista. To je takový svět sám pro sebe, pro mě. Fotbalista, hokejista.
Co on kope? Kterou ligu? Je to, minulý rok hrali najvyššiu sériu A, teraz spadli do série B a snáď na budúci rok opäť sériu A. Budeme doufat. A jak jste se poznali, jako na Slovensku? Áno. On si odskočil na chvíli z tréninku. Áno, chodí občas na Slovensko. Občas přijede takhle, s někým se seznámí a zase odjede. No. Jemu sa tie Talianky nepáčia, takže chodil hľadať domov. Jo, on přímo jezdil cíleně hledat domů? To neviem, to som si vymyslela. Jo. No, ale to je poslední váš partner, že jo? No dúfam, že už posledný. No ne, myslím jako časově, teďko. Áno, aktuálne. Ale předtím to nebyl fotbalista. No predtým to bol basketbalista. To byl basketbalista. Ale byl tam v té řadě nějaký nesportovec? Bol tam jeden reper. Reper? Áno. No tak ten si hrál fotbal na ulici aspoň, ne? Nebo... Celé je to tak o ulici, no. Ten partner říkáte, že je hezký, to znamená, že... Že budeme mať pekné deti. Neviem. Tak má to logiku, nie? Ne, to jo, ale co znamená, že je pěkný, jako, že je vysoký, nebo co je s ním? Ja som, aj to som už povedala, poviem to ešte raz, mne sa hrozne páčia chlapi, ktorí majú buď úplne krátke vlasy, alebo nemajú vlasy. Čili vy chlapům dáváte celoživotní šanci vlastně. Presne tak. Ještě může přijít doba, kdy zůstanete ze mě úplně pav. Jo. Řeknete nádherný kolenáč. Jako... Viete, čo, vy ste mi strašne sympatickí, ja vám poviem už dopredu, že vy budete, alebo už ste spomenutí v mojom buklete na albume v pozdravovaní a v ďakovačkách, pretože... Ježiš, to stále zlatá. To je jeden z mých prvních bukletů. No, ale čili vy máte ráda, když má málo vlasů nebo žádný? A když je třeba vlasatý, tak úplně se vám to jako příčí, jo? Čiapka, no, to rieši častokrát. Jo, takhle, když už pak ten partner to má, tak vy chcete, aby nosil čepici, aby ten hnus zakryl. Tak to je dobrý. Ale nie, to ja to vôbec neodsudzujem, len hovorím, že keď si mám vybrať, tak si vyberám nevlasy. Já tomu rozumím. Chlap bývá daleko hezčí bez vlasů. Vlasy má mít žena, jako vy. Ano, a takhle bohatý. A když má žena bohatý a krásný vlasy, tak nepotřebuje, aby to měli on, že? Presne tak. Taky ať se lišej. No dobře, ale tak kdyby náhodou se stalo, že by třeba přišel nějaký hároš nebo něco, tak je to takovej nedostatek, že byste s ním skutečně nemohla? Nebo že by vám to bylo odpuzující, jako? Nie, len ja, keď sa dotknem tej hlavy, tak je fajn, keď... To je hladký. Je to hladké. Lesklý, nelesklý, to vám nevadí? To je úplne jedno. Čili může být i matnej. Tak. Hlavně, když nic nemá na hlavě. Presne tak. No tak, a on je na tom dobře, v tomhle ohledu, ten váš partner? Absolutně. A každý rok lepší, ne? Zlepšuje se. Tina! Ale protože Tina je zpěvačka, byl bych říct, kdyby nám nezaspívala, tak já bych vás poprosil, jestli by se nám mohla zaspívat. Ja budem veľmi rada, keď to budem môcť urobiť. Tak se budeme těšit. Keby som tak mohla vrátiť ten čas, nedala by som ti nádej len v nás. Sám často pravievaš, čo má prísť príde. Nemôžem za to, život za mňa to píše. Prvé 3 roky s tebou to bola láska. Ďalšie 3 potom som už nebola šťastná. V tom čase zjavil sa niekto a spálil aj to posledné, na čo sme sa tu hrali. Stretla som ho, tak ťa prosím, ver mi, nebol to plán, tiež chcel byť verný. Deje sa to, čo tak ťažko píšem, dnes sa priznávam, si sám, lebo mám muža, s ktorým zmysel to má. Si sám,
mám život, ktorý zmysel mi dá. Už mám to, čo dlhé roky hľadám. Si sám, nájdi silu, lebo stávaš sám. Je tak pozorný, ako si ty, nemá také telo, ako máš ty. Nevie mi dávať toľko, čo si mi dával. Srdcu nerozkáže, nejde ovládať. Zo začiatku to bola len namotávka. Neskôr som pochopila, že ma to láka. Potom sa ukázalo, že je to láska. Už nemám silu na tie nechutné klamstvá. Stretla som ho, tak ťa prosím, ver mi. Nebol to plán, tiež chcel byť verný. Deje sa to, čo tak ťažko píšem, kde sa priznávam. Si sám, lebo mám muža, s ktorým zmysel to má. Si sám, lebo mám život, ktorý zmysel mi dá. Už mám to, čo dlhé roky hľadám. Si sám, nájdi silu, lebo stávaš sám. Chýbam ti, občas chýbaš mi, už to nie je to, na čom záleží. Máš so mnou sny, ťažko sa ti spí, cítim trápenie, že sa v noci chvieš. Už to nie sme my, vzťah úprimný, si len minulosť, odpusť, ak máš dosť. Život ma potrestá, že som ťa zavrhla. Som takto šťastná. Si sám, lebo mám život, ktorý zmysel mi dá. Už mám to, čo dlhé roky hľadám. Si sám, nájdi silu, lebo stávaš sám. Si sám. Tina! Pardon, tohle vzniknulo asi kolem který hodiny, tenhle text? No v noci. Nevím, ale jestli to bylo spíš k ránu. Takový smutný. Áno, veď je to o tých emóciách presne, že myslím si, že sa s tým stotožnia viaceré ženy, lebo každá z nás zažila niekedy v živote, že sa musela rozhodnúť ten alebo ten muž. Já vím, no.